Stavba paláce se již chýlí ke konci. Nyní nám už zbývá pouze výzdoba. Naši pracovníci se na ní nyní budou podílet. Pojďme se podívat, jak se jim to daří. Trošku víc, ať máš sílu. Stačí na to, že to má. To nemá. Má to všichni? Nebude to být správná, že ne? Co vy dva tady děláte? Super co tady děláte? Děláme různý formace a chybí nám oko! Udějte oko! Kde je oko? Já jsem to oko. Tady. Dobrý, máte. Máme oko, běžíme! Je to dobrý! Co to tady vyvádíte? Já tady klečím zrovna, teďka musím. Ahoj! Jak si užíváš dnešní hru? Je to nějaký náročný, ale to zvládneme. Zahraješ něco? Co to tady vyvádíte? Já vlastně moc nevím, ale doufám, že to máme dobře. Tady by měla být nějaká kočička, pejsek, andílek. Já jsem nějaký panovník asi. Nedokážu odhadnout, jestli vedem nebo prohráváme, to je nevyspytatelné. Tak za mnou a ty bej zády, jo? Myslíš si, že to bylo dobrý rozhodnutí dnes použít lektvar? Já v to velice doufám, kozičky nám... Takže nám kozičky nejdou. Kde má být? Tady je malinká kozička. Pojď, Ráďo, pojď. Ta kozička proběhla, tak já věřím, že to bude probíhat dál taky stejným tempem. Oni tady dělají kraviny, to se nedá. Druhá hra je velká velbloudová. To dává. Přijde nám to takové trapné, že po tříleté výherní sérii se my musíme stále ptát na odvetu. Takže tímhle vás vyzýváme na odvetný zápas v softballu v zítřejších odpoledních hodinách. Vidíme se tam.